Takže hezké dopoledne, dámy a pánové. Moje jméno je Martinek, jsem z Akademie věd a dovolte mi, abych vás velmi srdečně přivítal tady v budově Akademie věd na dnešní tiskové konferenci. Tisková konference je, jak za chvíličku uslyšíte, věnována významnému, řekněme, objevu v oblasti humánní medicíny. Jehož autory tady vidíte, nebo aspoň částečně uvidíte, za chvíli uslyšíte. Jsou to kolegové z Ústavu organické chemie a biochemie, kteří ve spolupráci velkého mezinárodního týmu, hlavně z Johns Hopkins University v Baltimore ve Spojených státech, připravili látku, která vypadá, jak vám za chvíličku řeknou, velice slibně. A dovolte mi teda zejména uvítat mezi námi paní předsedkyni Akademie věd, paní profesorku Evu Zažímalovou. Vítám zároveň místopředsedu Akademie věd, doktora Zdeňka Havlase, dalšího místopředsedu Akademie věd, doktora Pavla Barana. Vítám zejména autora výzkumu, pana doktora Pavla Majera z Ústavu organické chemie a biochemie. Vítám i ředitele Ústavu organické chemie a biochemie, pana doktora Zdeňka Hustomského. A po jeho pravici sedí rovněž důležitý člověk, to je doktor Jaromír Zahrádka, který je ze společnosti, z dceřiné společnosti OCHABu, ze společnosti INI Prague, která vlastně zařizuje takovou tu důležitou část, to znamená proprietární licence, patentové věci, ale o tom vás už budou informovat naši kolegové podrobněji ve svých krátkých vystoupeních. Já bych úplně na úvod požádal možná paní předsedkyni Akademie věd, Evu Zažímalovou, aby nám řekla na úvod pár slov. Prosím. Dobrý. Děkuji. Já jsem velmi ráda, že vás můžu uvítat na dnešní tiskové konferenci. Já si dovolím pár obecných slov na úvod. Akademie věd bývá často v uvozovkách vyčítáno, že dělá jenom základní výzkum. Za prvé to slovo jenom není na místě a za druhé to není pravda, protože minimálně třetina Ústavu Akademie věd se velmi intenzivně věnuje něčemu, co se nazývá aplikovaný výzkum, a některé ústavy i velmi intenzivně spolupracují s firmami na výzkumu, který už by se dal zařadit do té škatulky průmyslový. A abychom ještě dále posílili převod znalostí a výsledků do praxe, tak jsme založili před několika lety platformu, které říkáme Strategie AV21. A ta strategie má sloužit tomu, aby se posílily synergické efekty v rámci Akademie věd, to znamená, aby mezi sebou více a intenzivněji spolupracovaly jednotlivé ústavy a jednotlivé týmy a aby daleko více posílila multidisciplinární spolupráce, protože současná věda je ve velké většině případů multidisciplinární. Ta dnešní tisková konference se týká významného objevu a jeho už prvního kroku převedení do praxe z Ústavu organické chemie a biochemie. Chtěla bych zdůraznit, že to, o čem budeme mluvit dneska, není chemicky vzato pokračováním toho již známé historie spojené s panem profesorem Holím, protože jde o látky úplně jiného typu. Takže je vidět, že Ústav organické chemie jaksi neustrnul na panu profesoru Holem, ale má i další věci, které převádí do praxe, a je to i v rámci jiných skupin a úplně jiného typu chemických látek. Ten Ústav organické chemie a biochemie je v případě Akademie věd, ale i v případě celé České republiky vlajkovou lodí převádění, úspěšného převádění znalostí a výsledků výzkumu, vědy a výzkumu do praxe, a my jsme na něj právě hrdí. Děkuju. Tak, já děkuji moc paní předsedkyni za úvodní slovo a nyní bych předal slovo doktoru Majerovi, který je vlastně autorem té látky a který vám o tom něco poví. Prosím pěkně, pane doktore. Děkuji. Tak já bych řekl, že je spoluautorem. Jeden z autorů sedí dámhle v rohu, Lukáš Tenora. A pak samozřejmě kolegové z Johns Hopkins. Já bych asi malinko dal nějakou takovou perspektivu historickou, jak to vlastně všechno vzniklo. Já myslím, že ten důvod, proč vlastně ten milník, kvůli kterým se tady scházíme, je ta investice 40 milionů dolarů do spin-off company Dracen Pharmaceuticals, kterou jsme spolu s kolegy z Johns Hopkins vlastně založili, a do níž Deerfield dal tu hlavní investici z těch asi 36 milionů dolarů. Pokud jde o ten objev sám, tak já bych jenom krátce popsal, v první řadě, jak vůbec došlo k té spolupráci s Hopkins. Já jsem strávil 20 let v Americe, kde jsem pracoval mimo jiné taky právě s lidmi kolem Barbary Slusher, v malé, tehdy začínající firmě Guilford Pharmaceuticals v Baltimore. A v
kde jsme se seznámili. Myslím, že spolupráce byla velmi příjemná, ovšem firma potom vlastně, nechci říct zkrachovala, ale v podstatě byla koupená jinou větší firmou a nakonec tu svoji část Baltimore uzavřela. A tehdy já jsem přešel do jiné firmy a Barbara Thrasher s asi 10 lidmi na Johns Hopkins. Poté, co přišla další krize v roce 2008 finanční a činnost ukončila i firma, ve které já jsem pracoval, tak já jsem se posunul do Prahy. A první, co jsem udělal, jsem kontaktoval bývalé kolegy a jestli bychom našli něco, na čem bychom mohli spolupracovat. Začali jsme spolupracovat původně na jiných projektech. Asi před 4 lety přišla Barbara, že byla kontaktována svým kolegou lékařem, že existuje látka, přírodní látka, která vypadala slibně mnohokrát v klinických testech a vždycky selhala kvůli toxicitě a jestli by se s tím nedalo něco dělat. Takže Barbara kontaktovala mě a já jsem říkal, že by se s tím asi něco dělat dalo. Takže ta naše přidaná hodnota, to vlastně to, na co jsme přišli, je jak zmodifikovat tuto přírodní látku, aby jsme zamezili její toxicitě a eventuálně umožnili tedy její použití v první řadě proti rakovině. Jak ta látka má potenciál i v tlumení přehnaných imunitních reakcí a dalších, například neurodegenerativních chorobách. Ta látka sama je velice zajímavá, jak jsem říkal, je to přírodní látka, izolovaná kdysi z peruánské hlíny, z nějakých půdních bakterií. A já, když jsem poprvé viděl tu strukturu, tak jsem si myslel, že tam nějaká chyba, protože tam je funkční skupina, která chemicky, kterou já znám buď z reaktivních intermediátů nebo z výbušnin. A nevěřil jsem tomu, že existuje na světě organismus, který tohleto vyrábí jako přírodní látku. To až vám někdo bude říkat zase něco přírodní, tudíž je to samozřejmě zdravé a netoxické, tak ono tak úplně není pravda. V přírodních látkách samozřejmě jsou nejrůznější jedy, které na druhé straně můžou být velice užitečné. A tahle látka dokonce byla už 3 roky po svém objevu v klinickém testu, který shodou okolností byl dělán na Johns Hopkins. Tehdy byly ty bezpečnostní pravidla podstatně relaxovanější, než jsou dnes. A jak jsem říkal, v prvním i v řadě následujících klinických testů ten výsledek byl vždycky stejný. Ten výsledek byl, ano, funguje to, nádory ustupují, ovšem vážné komplikace, zejména ze zažívacím ústrojí. Takže my jsme začali látku různým způsobem obrábět a vyrábět z ní takzvané proléčivo. Proléčivo je látka, která sama o sobě je neúčinná, ale po vstupu do organismu se nějakým způsobem v tom organismu distribuuje, často jinak, než to léčivo samo. A potom je na to léčivo převedena působením enzymů v organismu. A my jsme se snažili využít působení těch enzymů, které jsou ve větším množství přítomny právě v těch rakovinných buňkách. To znamená jednak v té distribuci a jednak potom v té konverzi na to účinné léčivo. Jsme snad přišli na několik látek, které vypadají velice slibně, jak teda v myších modelech. A zejména potom, jelikož, a což mě taky překvapilo, já jsem organický chemik, nikoli biolog, jak odlišný je metabolismus různých organismů. Například myší metabolismus je úplně jiný než metabolismus vyšších savců. To znamená, že my jsme museli ty metabolické studie dělat zejména v prasatech. A překvapilo, jak je to jiné a samozřejmě díky Johns Hopkins, kde je přístup právě k těmhle těm složitějším testům, tak jsme vlastně si to mohli dovolit. My jsme vymýšleli a přisouvali ty chemické látky a Johns Hopkins dělá tu biologii. Obecně Barbara Thrasher kdysi řekla, že jsme perfektní manželství, že chemie a mediciální chemie na UOHB a biologie a medicína na Hopkins jsou perfektní kombinace. Tak já nevím, asi na úvod stačilo. Tak já děkuju panu doktoru Majerovi za krátký úvod a teď možná poprosím pana Jaromíra Zahrádku, aby nám řekl něco o té, řekněme, ekonomické stránce celého objevu. Prosím pěkně. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Z pohledu INI Prague se především jedná o zajímavou a velmi slibnou investici. Ten potenciál toho projektu byl tedy rozpoznán nejenom námi, ale také velmi podobným partnerem, řekněme přidruženým Johns Hopkins, a to je společnost Osage Partners,
To znamená, oba ty partneři v podstatě mají takovýto nástroj, jak spolupracovat a fungovat, ale hlavně byl rozpoznán i ze strany toho velkého investora společnosti Deerfield Management. A je nutno říct, že výše té investice není standardní. Je to něco, co se běžně neděje. V této oblasti ty projekty nezískávají v jednom kole takhle vysokou investici pravidelně a jenom to zase ukazuje, že tady ten potenciál je opravdu značný. Společnost INI Prague vložila do společnosti vlastně svůj vlastní kapitál a udělala to z několika důvodů. Předně si opravdu myslíme, že je to zajímavé, je tam velká naděje, že to uspěje a je velká naděje, že nám to ty prostředky zhodnotí, ale druhým důvodem, proč jsme vlastně do toho projektu šli, je také, že jsme ho chtěli podpořit, chtěli jsme ukázat, že ty strany umí spolupracovat a že tomu všichni věříme. A věřím, že díky této spolupráci se povedlo také získat tu velkou investici, která povede až k tomu, že ta látka bude moct být otestována na prvních pacientech a odhalí se její skutečný potenciál vlastně u těch lidských pacientů. Ta spolupráce mezi INI Prague a společností Drace nebo jejich managementem vlastně začala před řadou měsíců a bylo to někdy v době, kdy společnost INI Prague teprve vznikala. My jsme vlastně začínali naše aktivity a naši partneři a kolegové z Ameriky nás vlastně oslovili, jestli nechceme se s nimi na tom podílet a jestli si nechceme sami zhodnotit ten nápad a vlastně podpořit ty jejich snahy. A jsem velmi rád, že jsme za těch pár měsíců ukázali našim americkým kolegům, že můžeme být zajímavým partnerem a troufnu si říct, že i dobrým partnerem a vlastně, že jsme schopni fungovat podle podobných modelů, na jaké jsou oni zvyklí. Jaké výstupy třeba očekáváme z téhle spolupráce? Je jich celá řada, kromě zhodnocení prostředků. Zde očekáváme, že se také něco naučíme, že získáme zajímavé kontakty, že získáme zkušenosti, které v téhle oblasti v Čechách si troufnu říct, že téměř nejsou. A vlastně všechny tyto tři věci, zkušenosti, kontakty a ty finance, které z toho můžou být, se chystáme využít pro další projekty, pro projekty, které přichází z celé České republiky, z univerzit, z Ústavu akademie věd. A vidíme, že tady je opravdový zájem a vidíme, že vědci chtějí, aby jejich projekty se dostávaly dál. A věřím, že i ty finance budou příspěvkem na to, aby ta věda v Čechách byla ještě kvalitnější a zajímavější. Děkuji. Děkuji doktoru Zahrádkovi a nyní předám slovo úplně na levici doktoru Ostomskému, řediteli OCHABu, aby ten celý příběh popsal z pohledu ředitele instituce. Dobré dopoledne, já jsem Zdeněk Hostomský, ředitel ústavu UOHB. Tady už bylo řečeno právě slovy pana doktora Majera, že strávil ve Spojených státech 20 let, možná vás to jako překvapilo. Já jsem strávil ve Spojených státech 27 let, prosím. Takže já jsem se dostal v roce 2012 zpátky do České republiky. Měl jsem to privilegium, že jsem se účastnil konkurzu na ředitele Ústavu organické chemie a biochemie, velice prestižního pracoviště, a byl jsem nesmírně poctěn, že jsem ten konkurz vyhrál. A hned první dojem byl, že to je skutečně neuvěřitelné, jaká je fantastická kvalita vědy na tomto ústavu. A poté, co jsem se rozhlédl v celé akademii věd, že v podstatě, když se podíváme na světové parametry, tak to největší bohatství, co si myslím, že tady máme, je skutečně v tom intelektu těch lidí a těch vědců. A teďka jenom otázka, dobře, ale dá se s tím teda něco udělat? A zjistili jsme, že předchozí ředitel, pan doktor Havlas, který shodou okolností tady je přítomen, toto samozřejmě rozpoznal, situace s Antonínem Holým již byla zmíněna, slavná kapitola v českých dějinách, ale otázka je, byla to jenom nějaká taková historická anomálie, nebo budeme moci v tomto duchu pokračovat a nějakým způsobem se prosadit v otázkách vlastně naší silné stránky, to znamená vynikající chemie, vynikající biochemie například na našem ústavu, anebo obecně v Akademii věd, vynikající výsledky vědy, které se objeví a potom pokud nejsou třeba nějakým způsobem zhodnoceny, tak zase zapadnou, protože
Tato situace, to zase hodnotím ze světového hlediska, je velice fluidní. To znamená, že na to, aby se rozpoznalo, že něco může být skutečně užitečné pro, dejme tomu, medicínu nebo zemědělství, na to jsou relativně velmi krátké příležitosti v tom procesu a pokud se nezachytí včas, tak uplynou a budeme čekat zase na další příležitost. Čili to je jenom jako na úvod, dejme tomu, té situace v té celkovém rozpoložení. A v našem případě se ukázalo, že na to, aby se to nějakým způsobem systematicky zpracovávalo, kromě technických věcí, my musíme taky svým způsobem zápolit, to bylo pro mě trošku překvapení, i s kulturními věcmi, že tady je v podstatě ne úplně vždycky vlídnost k tomu, no počkejte, na ilustrace. Přece vy jste Ústav akademie věd, vaším posláním je základní výzkum. Proč se vlastně zabíráte nějakým akademickým výzkumem, to má přece dělat průmysl. Nebo prostě naprosto sice dobře míněné, ale nekvalifikované věci. Čili člověk si uvědomil, že kromě té vlastní práce člověk musí dělat i určitou osvětovou činnost a vysvětlovat. Ano, jednak politici a jednak i akademie věd sama chce, aby z toho výzkumu, který je z velké části placen daňovými poplatníky, skutečně pro ty lidi nebo pro to lidstvo něco bylo. V našem případě je to velmi snadné dokázat, protože když se nám ta práce povede na pomezí biologie, chemie, například v našem ústavu, jmenujeme se Ústav organické chemie a biochemie, na pomezí těch disciplin často vznikají nové léčiva, nová léčiva jsou samozřejmě vždycky vítána, ale aby se takovéto léčivo dostalo na trh, aby ho pan doktor mohl předepsat, to je prostě nesmírně dlouhý a nákladný proces, který spousta lidí si ani neuvědomuje. A otázka je, dobře, tak když jste děláte základní výzkum, tak tam ten aplikovaný výzkum by měl někdo jiný. A já jsem trávil spoustu času vysvětlování, no ne, ale to se nevylučuje. Vy můžete dělat vysoce kvalitní základní výzkum a taky pokračovat do aplikovaného výzkumu. A to není na úkor toho základního výzkumu, ale jako je to přidaná hodnota. Dobře, a na našem ústavu to vlastně se musí udělat, nebo udělalo se to strukturně. To znamená, že my máme vynikající vědce, ale kromě toho máme specializovanou organizaci, která je separátní jednotka, společnost s ručeným omezením, která se jmenuje IOCB Tech. IOCB je to anglická zkratka pro náš ústav, která systematicky mluví s vědci, zná jejich jazyk a jestli se tam rozpozná nějaký potenciál, že by se to dalo třeba patentovat, tak tato organizace prostřednictvím svých velice kvalifikovaných lidí vede ty vědce k tomu, aby tu svoji práci přizpůsobili. Máme na to i strukturní jednotky, skupiny cíleného výzkumu nebo další jednotky, kterým se říká SWOT teams. A dosáhne se něčeho, co je podle mě naším hlavním vývozním artiklem, to znamená kodifikace duševního vlastnictví, typicky patent, ale tento patent není konečným stádiem, tento patent je pouze počátečním stádiem dalšího kroku, což je licencování toho patentu zájemcům z celého světa, kteří říkají, tak to je fantastický, půjdeme do toho. A čili my jsme tuto situaci měli zvládnutou, až do poslední chvíle, kdy jsme si ověřili, že vlastně dobře, my uzavřeme nějakou smlouvu, ale pak se dostáváme do naprosto jiného světa, který skutečně ústavem akademie je poměrně uzavřen, to znamená, to je svět velkých investic, farmaceutického průmyslu nebo průmyslu obecně, který se snaží z duševního vlastnictví vytěžit něco for profit, jak se říká, pro zisk. A jsme velice pyšní, že se nám podařilo uzavřít tento cyklus, zavedením nebo etablováním chybějícího článku, a to je právě tady sedící pan doktor Zahrádka, jakožto ředitel INI Prague. To je, my máme základní výzkum, potom máme aplikovaný výzkum, který to nějakým způsobem dovede do toho, a potom je svět velkých investic a příležitostí a startup companies, který zde kulturně nebyl zaveden, a zase pro ilustraci ve Spojených státech nebo i dokonce ve Velké Británii kolem velkých a slavných univerzit, Harvard nebo Stanford nebo Oxford a Cambridge, je síť malých spin-off companies a každý velký profesor se chlubí, kolik spin-off companies vzešlo z jeho laboratoře. U nás je to téměř, aby se člověk trošku omlouval, že my děláme základní výzkum a máme tady nějakou company, ale kdo ví, co to znamená. Čili INI Prague je obrovská příležitost prolomit tyto kulturní bariéry a ukázalo se, že skutečně pokud je ten vstup
nějakým způsobem podpořen kvalitní vědou, tak o tu naši vědu je obrovský zájem a INI Prague samo ví, že se může prostě rovnat s investory, kteří jsou dobře, když do toho dáte vy nějaké svoje peníze, my do toho vložíme třeba 35 milionů dolarů. Čili tyhle ty vazby se skutečně etablují a jsme strašně pyšní, že jsme ten chybějící článek v této době etablovali a ten Dracen Pharmaceuticals, kvůli kterému jsme tady, to je jeden z příkladů, jak by to mohlo vypadat a doufáme, že vůbec nebude poslední. Naopak to je první vlaštovka. Děkuji doktoru Osomskému, řediteli Ústavu organické chemie a biochemie, za zajímavé vystoupení určitě pro nás, pro všechny. Já tedy nevím, když se dívám na doktora Havlase, kolik on strávil let ve Spojených státech, jestli nám řekne, že 30 nebo tak. Nicméně ho požádám o to, aby, protože on stál u zrodu právě IUCB Tech, která se dříve jmenovala TTO, a možná nám k tomu taky řekne ještě něco zajímavého. Prosím, pane. Tak já jsem strávil v Americe 27 pobytů po jednom měsíci. A jezdím tam do dneška tedy. Ale to, co jsem chtěl říct, já jsem tady seděl někdy na začátku tisíciletí vedle pana profesora Holého, když jsme představovali médiím Viriet. Pak jsem tady seděl chvíli poté s panem profesorem Holým, když jsme představovali Hepseru. Za minimálního zájmu médií. Přišli asi tři na tu Hepseru a jenom se divili, že chlebíčky nejsou dostatečně dobrý. Vidíte, a dneska se o tom píšou divadelní hry po celé té historii. Davidské divadlo mělo teď premiéru právě ty hry, která popisuje celý ten zrod těch jeho léčiv. A doporučoval bych všem, aby se na to podívali, protože tam uvidíte celou tu historii, jak to všechno jde směrem pozitivnímu očekávání, aby pak to spadlo úplně na nulu a pak se zase najde, tak říkajíc, nějaký blázen, který tomu důvěřuje natolik, že zase je nějaké to očekávání a nakonec to jsou léky, které léčí miliony lidí. To, o čem tady mluvili kolegové, to já rád označuji jako virtuální bohatství české vědy a nejenom české vědy, vůbec virtuální bohatství vědy. My máme v ruce neskonale vysoké množství, tedy obrovský potenciál, který se ale musí nějakým způsobem přetavit do toho, aby z toho byl reálný potenciál. To jsme si uvědomovali už v době, kdy ještě pan profesor Holý byl aktivní a on byl taky jeden z těch duševních otců toho IOCB TTO, které jsme mimochodem vyjednávali 2 roky, než pochopili naši nadřízení, co vlastně chceme dělat a že to není žádný únik na peníze pana profesora Holého, naopak je to snaha ještě dále podpořit tedy ten převod toho virtuálně duševního bohatství a potenciálně z toho získat to skutečné bohatství. A to bohatství jsme nechtěli proto, aby jsme se tvářili jako banka, která má nějaké miliardy někde v trezorech. My to samozřejmě chceme pro vědu. My chceme, ty peníze vracíme a chceme vracet zpátky do vědy, aby jsme ještě podpořili tu kvalitu toho vědeckého výzkumu, který tady je. Pánové tedy udělali další krok, a to je, že z toho IOCB TTO dříve, dneska IOCB Tech, vlastně stvořili ten investment a innovation, I&I, a je to další krok do světa podniků, do světa průmyslu. Nám trvalo 10 let, než se nějakým způsobem konzolidovalo IOCB TTO, dneska to je IOCB Tech, než vznikli odborníci, kteří rozumějí té vědě na jedné straně a tomu s odpuštěním kšeftu na druhé straně, protože to jsou 2 různé světy. A jsem velice rád, že toto se posouvá ještě dál a ty peníze, které se vydělávaly a převážně tedy pocházejí ještě z toho portfolia pana profesora Holého,
slouží k tomu, aby česká věda byla partnerem těm velkým podnikům a zmenšila to riziko a zvýšila šanci k tomu, aby ty myšlenky, které vznikají ve vědě, v Akademii věd, ale nejenom tam, protože INI není orientováno jenom na Akademii věd. Tam už máme přesah, který i do celé české vědy a do mezinárodní vědy. Tak aby tyto myšlenky se přetransformovaly do podoby, kdy už jsou srozumitelné těm podnikům, které s námi do toho půjdou. A teprve, když ty podniky začnou vyrábět to, co ta myšlenka nabízí, tak teprve potom si můžeme říct, ano, uspěli jsme. A naše věda k něčemu je. A já mám i radost z toho, že lidi v laboratořích, vědci, zapálení vědci, kteří dělají základní výzkum, jsou nesmírně šťastní, když se jim podaří dosáhnout i toho, že to, na čem bádají, potom k něčemu slouží ve společnosti. Teda u nás na UOCHABu to je především teda orientováno medicinálně, o to hůř, protože to je delší doba, větší investice, větší riziko, ale nejenom tedy medicína je oblast, kde můžeme využít toho svého potenciálu. Takže jenom bych si přál, aby IOCB, TTO, INI jako dceřiné a vnučkojní společnosti Ústavu organické chemie a biochemie, neboli pravnučky Akademie věd, aby splnili své poslání nejenom v tom, že oni budou vydělávat, ale byli taky vzorem pro ty ostatní, protože nebudeme si zastírat IOCB. UOCHAB, který po česku Ústav organické chemie a biochemie, je trošku dál než zbytek našich ústavů a Akademie je trošku dál než zbytek naší české vědy. A hrozně rádi bychom, kdyby se to stalo pravidlem, kdyby to virtuální bohatství se vždycky snažilo posloužit společnosti a snažilo se získat prostředky zpátky do vědeckého bádání. Děkuji. Děkuji doktoru Havlasovi a na závěr jsem se nechal tady doktora Pavla Barana, který je nejenom místopředseda Akademie věd pro třetí vědní oblast, ale zároveň je místopředseda vládní rady pro výzkum, vývoj a inovace. Pane doktore, já to vaše. Dobrý, jen jenom krátce, nebude to ani o radě, ani o vládě, ale více o vědě jako takové. Myslím si, že jsme, a připomněl mi to pan ředitel Hostomský svojí poznámkou, sešli při extrémně zajímavé příležitosti, kdy jsme vlastně svědky naplňování nebo dokončování toho řetězce od základního výzkumu přes aplikace až k užitku. A myslím si, že je to vynikající příležitost, jak si připomenout, proč se vlastně lidstvo vědou v uvozovkách zabývá. No přece proto, aby se užitku z vědeckých objevů dosahovalo. Aby se měnila paradigmata jednotlivých vědních oborů a naše poznání, aby se posunovalo krok za krokem. Můžete se zeptat, kam, to nevím, ale aby ten progres poznání probíhal. Myslím si, že to je to, co je třeba si připomenout a na závěr bych chtěl zdůraznit jedno. Akademie věd řadu let a za velmi svízelných okolností prosazovala a prosazuje právě toto. To jest vlastní smysl existence vědy, kdy ve výsledku nikdy nebudeme počítat ani body, ani počty publikací, ani H-indexy, ale budeme věřit v to, že bude docházet k tomu, čeho jsme tady dneska svědky, to je posunu paradigmatu v poznání jednotlivých vědních oborů, tak jak o tom mluvil i Zdeněk Havlas přede mnou. Takže myslím si, že ani to se tady neděje náhodou a vlastně jsme rádi, že o takové věci můžeme mluvit nikoli jako o příležitosti, jako o realitě. Tak děkuji doktoru Pavlu Baranovi.
A tady několikrát padlo jméno profesorky Barbary Slusher z Johns Hopkins University, která spolupracovala právě s týmem Pavla Majera na tom objevu. A my jsme si ji natočili po Skypeu. Já vám zkusím jenom velmi krátkou takovou zdravici pustit, snad to bude fungovat. So I think with some of the IOCB scientists I've worked with for about 2 decades. So I've worked with Pavel Mayer and Jan Konvalinka for many years. In fact, Pavel Mayer and I worked together in the US in a pharmaceutical company for a number of years in the late 1990s and early 2000s. But more recently, since I've moved to Johns Hopkins, I initiated a collaboration with IOCB about 4 years ago, specifically on the project of glutamine antagonism. So it's been about 4 years that we've been working on the current project. Yeah, so the collaboration and the cooperation and the teamwork has been outstanding. Tolik paní profesorka, Barbara Slusher.